Je to pořád málo.
Deborah. Svetlo, my sme to ako single pripravené, bo pripravené na jedničku. Pro mňa veľmi nápadite tma, to by mňa vyjde ako skoraj vtedy, ale bolo na dobe. Oh!
Komu jdu? Já myslím, že pořád to bude přicházet, to skvělý, parádi se potkávat, ale tím, že to dávám už 17 let a Pavel nebudu domýšlet, děkujeme. V podstatě ho, co mě najmená už na prodej, dosedte si tam jakýkoliv populistů, když se s toho udělal biznes, takže tam máme teď spoustu potřeba většinu. Můžete si tam tajemné distance a... Distance pohledný.